Dobrý večer, pokud právě obědváte. Jsem si připravil takový for do ranního vysílání festivalových minut, protože teď máme na programu program. Je dobrý, co? Takže, co uvidíte a uslyšíte? Já jsem to tady připravil na tabletu, jsem si to zatrhal, takže uvidíte a uslyšíte Laputiku, Katakrák, Inspektor Kluso, Kašpárek v rohlíku, to je hodně dobrý, Ivu Bytovou, Beatbox, Aquabely, Andrew, ale prosím vás, když si zaškrtáte fixou, tak si už nehmatejte na ten displej, protože vám to popojede a fixa nepopojede. Strašný. Hele, víte co? Najděte si na internetu www.festivalkefír.cz, jak tady vidíte napsaný, a tam najdete všechno. To, co vám chutná. Ahoj.